Transformeři, rasa živých robotů s jedinečnou schopností měnit svou formu pomocí cyberklíče. Optime, transformuj se! Transformace jim umožňuje uniknout a dává jim sílu vítězit nad Decepticony. Transformeři přichází v nesčetných různých tvarech a velikostech, aby zachránili Zemi. S novou kolekcí Transformerů zažiješ napínavé dobrodružství. Vytvoř si svůj vlastní originální tým Transformerů.